Synair System F. Vítejte v manuálu k základnímu zacházení se systémem Synair F. Synair System je modulární velkoformátový kardanový fotografický přístroj, zahrnující široké možnosti konfigurovatelnosti a volitelného příslušenství. V rámci tohoto úvodu se podíváme na základní zacházení s jeho variantou F. Pro jakékoliv podrobnější nebo specifičtější návody prosím využijte sdílené dokumenty a manuály. Synair F, F jako field, tedy varianta systému určená i pro práci v terénu, je nejlehčí a zároveň nejverzatelnější variantou systému. Můžete se s ní setkat v mnoha sestaveních. Standardní, širokouhlá, pro makrofotografii či práci ve studiu, ruční varianta a další. Kromě zmíněných se můžeme setkat i se systémem Synair P, P jako perfect, v našem případě ve verzi 8:10, Synair X, odlehčenou variantou P, Synair C jako kombinace nebo kompromis a Synair E, což je elektronická verze systému P. Jednotlivé verze systému Synair se mohou lišit v detailech ovládání, základní principy a postupy jsou ale platné ve všech případech. Z čeho se takový standardní systém skládá? Ačkoliv základní sestavení Synairu F může vypadat relativně komplexně, ovládání a samotné sestavení je díky své modularitě velice jednoduché. Obvykle najdete systém sestavený už v této podobě. V takovém případě stačí už jen nasadit objektiv a kazetu s filmem a vše je hotovo. Teď se podíváme na jednotlivé součásti standardního sestavení. Přední standarta se základním dotahovacím šroubem, vertikálním posuvem a bezpečnostní pojistkou objektivu. Zadní standarta se zaostřovacím mechanismem, kalkulátorem hloubky ostrosti, vertikálním posuvem a robustnějším uchycením s dotahovacím šroubem. Matnice s držákem filmových kazet a fresnelovou čočkou. Hlavní upínací svorka se stativovou rychloupínací destičkou. Standardní krátká kardanová tyč. Standardní měch. Standardní objektiv pro 4x5 palců nebo 9x12 cm. Filmové kazety. Širokouhlé sestavení se liší jen několika modifikacemi. Výměna objektivu za širokouhlý, výměna měchu za širokouhlou variantu. Kombinací obou sestavení získáme univerzální řešení běžně užívané v terénu. Pro makrosnímky či fotografování ve studiu rozšíříme sestavení dále o delší objektiv, standardní měch, extenzi kardanové tyče, střední standardu pro druhý měch a tím i umožnění fotografování ve vyšších poměrech zvětšení, druhou extenzi, druhý měch a vzhledem k úbytku světla i hledáček s integrovanou lupou. K dispozici jsou objektivy v rozsahu od širších standardních skel kolem 135 až 210 mm, širších variant, jako jsou 90 nebo 75 mm, ultraširokých objektivů o délce 45 až 65 mm, stejně jako kratších teleobjektivů okolo 300 mm. Volitelné, ale užitečné příslušenství. Drátěná spoušť, zaostřovací lupa, fresnelová lupa nebo čočka, kazety na listový film formátu 9x12 nebo 4x5, kazeta na svitkový film, rychlý návod ke kalkulátorům na Synairu a dost možná i nějaký lehčí návod na zacházení s velkoformátovými kamerami obecně. Vše hezky zabalené v odolném a lehkém Synair kufříku, který může příhodně vypomoci i jako židle nebo stolička. A teď si vyzkoušíme složit celou sestavu dohromady. V prvé řadě musíme zkontrolovat dotaženost stativu a stativové hlavy, na který budeme systém upínat. Vzhledem k vyšší váze a relativně velké páce je kamera náchylná k nečekanému převážení. Následně můžeme do hlavy upnout hlavní svorku a zkontrolovat, že je vše dotažené a dostatečně stabilní.
Do hlavní svorky vsuneme základní kardanovou tyč, všimněte si černých fixních konců tyče, a dotáhneme. Opět zkontrolujeme dotažení a stabilitu všech částí. Dalším krokem je upnutí standard. Nasuneme tedy na kardanovou tyč zadní standardu a dotáhneme upevňovací šroub. Zkontrolujeme, že všechny pohyby standardy jsou v nulových pozicích a zamčené. Obě zajišťovací páčky na vrchní hraně standardy zůstanou odemčené, dokud do nich neupneme matnici a měch. Přední neboli objektivová standarda je na kardanovou tyč upnuta stejným způsobem. Nasuneme ji na tyč, zašroubujeme a zkontrolujeme a resetujeme všechny její pohyby a obě jistící páčky. Následně můžeme mezi standardy upnout měch. Vždy ho nejprve v úhlu založíme do spodního slotu a poté srovnáme se standardou do vertikální polohy a zamkneme pomocí jistící páčky na standardě na straně k měchu. Postup opakujeme i pro druhou standardu. Založit do spodního slotu, jemně postavit do svislé polohy a zajistit jistící páčkou na standardě. Dále stejným způsobem na standardu upevníme zaostřovací matnici s držákem filmových kazet. Tedy založit do spodního slotu, jemně přiložit ke standardě a zamknout jistící páčku. Zde pozor na správnou orientaci matnice, aby šlo založit kazety z vrchní nebo libovolné boční strany. Ještě jednou zopakujeme celý proces i pro objektivovou desku. Vždy po uzamčení zkontrolujte, že všechny součásti bezpečně drží ve svých pozicích. Základní sestavení tedy máme za sebou a teď se podíváme na poněkud extrémnější verzi, například pro fotografování menších předmětů v ateliéru. K tomu budeme potřebovat prodloužit naši kardanovou tyč za pomocí extenzí. Všimněte si, že extenze mají červeně zbarvený otočný konec, díky kterému je lze našroubovat do základní tyče. Jakmile jsou extenze na svých místech a dotažené, můžeme posunout standardy směrem od sebe. Základní měch nám umožní asi jen 40 cm odstup standard. Je tedy pravděpodobné, že pro fotografie vyžadující větší měřítko zvětšení budeme potřebovat středovou doplňkovou standardu a druhý měch. Při instalaci dejte pozor zejména na odemykání jistících páček měchu, aby se vám nestalo, že současně odemknete i uvolnění objektivové desky nebo matnice. Středovou standardu upínám na stranu tyče blíže k objektivové standardě vzhledem k vyvážení a stabilitě systému. Teď, když už máme fotoaparát sestavený, projdeme si všechny kontrolní prvky. Celá sestava může být natočena podél své podélné osy povolením a opětovným utažením hlavní svorky kardanové tyče. Natočení celého systému tímto způsobem se dá využít i jako kompenzace nerovného postavení stativu. Po natočení do požadované pozice se ujistěte, že je svorka opětovně dotažena. Jak přední, tak i zadní standarda umožňují vertikální posuv odemknutím postranního dotahu. Zadní standarda umožňuje přesné ostření pomocí jemného zaostřovacího posuvu s integrovaným kalkulátorem hloubky pole ostrosti. V případě požadovaného vertikálního posuvu neboli shiftu postupujeme následovně. Za bezpečného držení standardy odemkneme postranní dotah do umožnění volného pohybu. Standardu posuneme do požadované výšky a dotah opět zamkneme. Dotah na zadní standardě funguje stejným způsobem. Zadní standarda umožňuje jemné doostřování pomocí ostřícího posuvu.
Tato funkce slouží primárně pouze k finálnímu doostření. Hrubého zaostření scény musí být dosaženo posuvem samotných standard po délce kardanové tyče. Na straně každé ze standard najdete také zamykací páku pro náklon neboli tilt standard. Jejím odemčením je možné nastavit standardy do libovolného úhlu náklonu ve směru osy systému. Na druhé straně obou standard oproti zámku náklonu naleznete úhlovou škálu indikující úhel náklonu. Na přední straně přední standardy a zadní straně zadní standardy také najdete páku k odemknutí bočního posuvu a vertikální rotaci standard. Po aplikování změn posuvu nebo rotace opět zamkněte, aby nedocházelo k nevyžádaným samovolným posuvům. Jak horizontální, tak vertikální shift jednotlivých standard je možné taktéž použít k jemnému doladění samotné pozice fotoaparátu, pokud se změny aplikují v tandemu na obě standardy identicky. Zaostření fotoaparátu je docíleno v několika krocích. Pomocí posuvu zadní, přední, případně obou standard do polohy, kdy je obraz pohledově zaostřen. Následně obě standardy zamkneme a doostříme za pomocí jemného ostřícího posuvu na zadní standardě. Ve stížených světelných podmínkách může být tento proces komplikovanější a hodí se tedy dosvítit si scénu světlem navíc, případně použít lupu k přesnějšímu doostření. V případě užití lupy nezapomeňte sejmout Fresnelovu čočku z matnice, neb může komplikovat ostřící proces. Zaostřovací matnici můžete potkat v několika variantách s rozdílným mřížkováním. Základní matnice má standardní 1 cm mřížku bez zákresu specifických formátů. Pro fotografování na svitkový film se tedy hodí matnice se zákresy středoformátových formátů. Ačkoliv to přímo nespadá do ostření jako takového, tak jednou ze základních složek práce s jakýmkoliv středo- nebo velkoformátovým přístrojem je využití kalkulátoru prodloužení expozice v závislosti na aplikovaném výtahu měchu a tedy poměru zvětšení reprodukce. Kalkulátor se sestává ze dvou částí. Oboustranný terč k umístění do scény a měřítko pro odečtení poměru zvětšení tohoto terče z matnice fotoaparátu, a tedy i identifikaci nutného prodloužení doby expozice či snížení clonového čísla. V tomto konkrétním případě nám škála indikuje nutnost zvýšit expozici o 1/3 expozičního stupně, a to buď prodloužením expozice, zesílením záblesku nebo snížením clonového čísla. Tento postup se zejména hodí v případech, kdy potřebujeme docílit vysokého poměru zvětšení. Synar kalkulátor hloubky ostrosti. Nebo jinými slovy, jak zaostřit na celou scénu. Tedy aspoň trochu. Na zaostřovacím ovládání zadní standardy si můžete všimnout zvláštní stupnice rozdělené do dvou pruhů. To je náš kalkulátor. V závislosti na tom, zdali fotografujeme na listový nebo svitkový film, platí korespondující stupnice. Prvním krokem procesu je zaostřit na nejvzdálenější část scény, kterou ještě stále chceme mít v optimální ostrosti. Po zaostření je nutné resetovat stupnice kalkulátoru otočením ke značce. Následně můžeme přeostřit na nejbližší bod scény, který ještě požadujeme zobrazený ostře. Při přeostřování si můžeme povšimnout současného pohybu stupnice kalkulátoru. Jakmile jsme zaostřeni na nejbližší bod, můžeme ze stupnice odečíst vypočítanou hodnotu. Tato hodnota je optimálním clonovým číslem pro hloubku ostrosti k dostatečnému proostření celé scény. Jakmile aplikujeme tuto hodnotu na zaclonění objektivu, potřebujeme se zaostřovacím kolem dostat na stupnici zpět o 2 celé expoziční stupně. Pamatujte na to, že platná je pouze část stupnice korespondující s vámi zvoleným typem filmu, tedy buď velkoformát 4:5 nebo 9:12 nebo svitkový film. Jakmile se vrátíme na stupnici kalkulátoru o tyto 2 stupně zpět, jsme v pozici pro optimální proostření celé scény v kombinaci s již dříve indikovanou clonou. Základním principem Scheinflugova jevu aplikovaného na fotografii
je fakt, že ve chvíli, kdy jsou rovina objektivu a rovina zobrazení rovnoběžné, je s nimi rovnoběžná i rovina ostrosti. Pokud je předmět fotografie také rovnoběžný s rovinou zobrazení, například stěna budovy, pak může být celý objekt vykreslen ostře. Pokud předmět fotografie není rovnoběžný s rovinou zobrazení a rovinou objektivu, například rozložení objektivu na ploše stolu, pak rovina ostrosti bude rovinu předmětu pouze protínat a bude tak ostře zobrazena pouze část objektů rozložených na stole. Díky možnosti naklonění roviny objektivu a nebo roviny zobrazení můžeme ale dosáhnout jejich protnutí v jediném bodě a tím tak docílit naklonění roviny ostrosti. Výsledkem je pak ostré vykreslení objektu, nacházejícího se po celé délce roviny ostrosti. Použití integrovaného SINAR kalkulátoru Scheinflugova pravidla je velice snadné. Prvním krokem je zaostření na nejvzdálenější část scény. Následně můžeme vynulovat úhlovou otočnou škálu na levé straně zadní standardy. Dalším krokem je přeostření na nejbližší část scény. Při přeostřování si můžeme všimnout proměny indikovaných hodnot na kalkulátoru. Jakmile jsme zaostření na nejbližší bod, můžeme z kalkulátoru odečíst indikovanou hodnotu. Tuto hodnotu můžeme použít k náklonu přední či zadní standardy o indikovaný počet stupňů. Pro snadnou orientaci směru naklonění je možné si představit prodloužení obou standard a roviny předmětu a jejich protnutí v jednom imaginárním bodě. Výsledkem naklonění objektivové standardy je naklonění pouze roviny ostrosti při zachování perspektivy, zatímco naklonením obrazové standardy docílíme naklonění roviny ostrosti a deformaci perspektivy. Po úpravě náklonu standardy je nutné obraz opětovně zaostřit. Můžeme si také již všimnout změny ostrosti obrazu na matnici. Proces může být opakován s postupným přidáváním nebo ubíráním nově dopočítaného úhlu od úhlu stávajícího. Zacházení se závěrkami, objektivy a spouštěmi. Vytvoření fotografie, ale samotné nastavení fotoaparátu nestačí. Je třeba se zaměřit i na správné nastavení objektivu. Ten v prvé řadě musí být na systém správně nasazený. Založíme tedy objektivovou desku do spodního slotu, nahneme ke standardě a ve vertikální pozici zamkneme vrchní zámek. Samotná deska objektivu lze nasadit v libovolné orientaci. Vyberte tedy tu, ve které budou nejsnadněji přístupné ovládací prvky objektivu. Pokud je objektiv již v této fázi plně otevřený, je to díky páčce otevření objektivu, sloužící hlavně pro fázi komponování a ostření. K natažení závěrky musíme ale objektiv zavřít, jinak by došlo k poškození závěrky. Po zavření objektivu správně můžeme začít zvolením rychlosti závěrky, natažením samotné závěrky, ideálně až po zvolení její rychlosti, a zavřením na požadovanou clonu. Poté už je možné exponovat. Clona je plně funkční za stálého otevření objektivu a lze ji tedy použít k náhledu hloubky ostrosti scény. Závěrka, kterou nyní vidíme, je poslední generací systému Copal. Kromě ní je pravděpodobné, že se setkáte i s předchozími generacemi v stříbrné barvě a jinými systémy. Funkčnost i ovládání je ale vždy vesměs stejné. Vždy pamatujte na to, že je nutné nejprve zvolit rychlost závěrky a až poté závěrku natáhnout. Platí tak zejména u delších časů a starších modelů závěrek. Vlastní kategorii závěrek tvoří systém SINAR DB. Objektivy tohoto systému nenesou vlastní závěrku, ale využívají závěrku separátně upnutou na standardu, jejíž užívání si teď ukážeme. Předem upozorňuji, že SINAR závěrka je extrémně křehké zařízení, s kterým je nutné zacházet velice opatrně. Závěrka systému SINAR se upíná do pozice mezi přední standardu a měch. Začneme tedy v prvé řadě odepnutím měchu z přední standardy, pozor zde na zámek objektivu v případě, že objektiv je nainstalovaný, a na místo měchu upneme standardním způsobem závěrku. Do závěrky potom upneme měch podobným způsobem. Založíme do spodního slotu, srovnáme do vertikální polohy a posuneme zámek na závěrce do zamčené polohy. Několikrát si dobře zkontrolujeme, že jak závěrka, tak měch drží na svém místě. Dále pokračujeme s upnutím objektivu.
Oproti COPAL závěrkám je zde nutná správná orientace, ke které nám pomůžou červené značky. Po upnutí objektivu by vše mělo stále být plně otevřeno. To, že závěrka je otevřena, je taktéž indikováno červeným ukazatelem na vrchní hraně závěrky. K přepnutí závěrky do polohy pro fotografování musíme zvednout červenou páčku na straně závěrky do vodorovné polohy. Nyní už můžeme nastavit požadovaný expoziční čas na vrchním voliči a clonu na postranní stupnici. Jakmile je vše hotovo, už zbývá pouze zmáčknout spoušť. Zde pozor, spoušť je potřeba zmáčknout až na doraz. Přepnutí zpět do ostřící kompoziční polohy závěrky stačí zmáčknout červené tlačítko nad páčkou pro zavření objektivu. Páčka se uvolní a objektiv se otevře. Za žádných okolností se nesnažte spustit závěrku ve chvíli, kdy je otevřená, neb tak snadno dojde k jejímu poškození. Pro použití závěrky Synar se zábleskovými světly je potřeba speciálního konektoru mezi závěrkou a synchrokabelem. U závěrek typu kopal a podobně stačí pouze kabel či bezdrátový systém přímo zapojit do synchroportu na závěrce samotné. V případě, že je potřeba použít drátěnou spoušť, lze ji zpravidla jemně našroubovat do závitu v držáku vedle páčky spouště. Založení kazety s filmem. Ve chvíli, kdy je vše nastaveno, budeme ještě potřebovat přidat kazetu s filmem. V prvé řadě opět kontrolujeme, že je vše dotaženo, aby se nám při upínání zakládání kazety nestalo, že si s fotoaparátem pohneme. Zavřeme objektiv, aby se nemohlo stát, že si film nechtěně osvítíme, a můžeme rovnou i nastavit čas a clonu a natáhnout závěrku. Jak si můžete všimnout, tak přední stěny kazet mají černobíle odlišené strany. Bílá nám signalizuje založený, ale ještě neexponovaný film, zatímco černá indikuje film už exponovaný. Při zakládání kazety do fotoaparátu si tedy dáme pozor na založení správnou stranou kazety směrem k objektivu. Vyklopením jednou či obou páček nacházející se po stranách matnice se nám otevře slot pro zasunutí kazety. Jednou rukou tedy podržíme slot dostatečně otevřený a druhou jemně vsuneme kazetu. Snažte se nepoužít příliš síly, neb je značná šance, že si tak pohnete nastavením fotoaparátu. Kazeta též musí být založena kompletně. Jakmile je kazeta na místě, zkontrolujeme, že máme správně nastavenou závěrku v zavřené poloze. Pokud tomu tak je, tak z kazety můžeme vysunout přední stěnu neboli šíbr na straně k objektivu. A vzhledem k tomu, že vše je tedy už nachystané, můžeme exponovat. Po expozici vrátíme přední stěnu zpět na svoje místo, tentokrát ale otočenou černým pruhem směrem ven, aby jasně indikovala exponovaný snímek. Opětovným jemným přizdvižením matnice kazetu uvolníme a vysuneme z fotoaparátu. Poté ji dobře uschováme v stíněných podmínkách a otevřeme objektiv k přípravě pro další snímek. Postup nasazení kazety Horseman na svitkový film je lehce odlišný. Po nakomponování scény a zaostření opět zavřeme objektiv, nastavíme clonu a čas a závěrku natáhneme. V prvním kroku budeme potřebovat sejmout ze zadní standardy část matnice. Zmáčknutím dvou postranních zubatých stříbrných lišt uvolníme matnici a pohybem nahoru, případně do strany v případě horizontálního nastavení, ji odhákneme ze závěsu. Jakmile je matnice volná, bezpečně ji uložíme a můžeme na její místo upnout pomocí posuvných postranních zámků kazetu se svitkovým filmem. Opět si ověříme, že kazeta bezpečně drží na místě. Pokud je vše v pořádku, můžeme vyjmout šíbr, ještě naposledy zkontrolovat fotoaparát exponovat snímek, odemknout páčkou transport kazety a natažením posuvné páky posunout kazetu na další snímek. Samozřejmě nezapomeneme opět vložit šíbr na své místo.
Dál můžeme buď pokračovat ve fotografování stejné scény opakováním postupu, nebo kazetu opět sejmout. Pro sejmutí kazety opět odemkneme oba postranní zámky a kazetu odložíme. Všimněte si háků držících matnici na závěsech. Zmáčknutím obou postranních zubatých lišt vyklopíme háky z matnice a v této pozici jemně nasuneme matnici tak, aby se háky chytily do svých závěsů. Po upnutí matnice si alespoň několikrát zkontrolujte, že matnice na svém místě opravdu drží. Filmové kazety. Synar systém, neboli potažmo jakýkoliv velkoformátový systém, zpravidla umožňuje využití širokého spektra filmových kazet. Počínaje od klasických listových kazet formátu 4x5 palců nebo 9x12 cm, případně i jiných formátů, přes revolverové listové kazety po mnoho druhů kazet na světkové filmy. Listový film neboli plan film. V našem případě se budeme nejčastěji setkávat s formáty 4x5 palců a 9x12 cm. Kazety na oba tyto formáty vypadají velice podobně, ale bohužel nejsou zaměnitelné. 4x5 film do 9x12 kazety zkrátka nezaložíte a 9x12 film vám z 4x5 kazety vesele vypadne. Je tedy potřeba věnovat pozornost správnému výběru kazet a filmu. Listové filmy je nutné zakládat do kazet v absolutní tmě. Z toho důvodu mají filmy vždy výřezem označený pravý horní roh. Ve chvíli, kdy je tento roh orientován jako pravý horní, směřuje emulze na listu směrem k nám a tudíž tuto orientaci je třeba zachovat i v postavení vůči objektivu fotoaparátu. Tvar výřezu se může lišit, jejich pozice v pravém horním rohu je však vždy identická. Zakládání listových filmů musí probíhat v absolutní tmě. Z toho důvodu je dobré si proces předpřipravit ještě na světle. V první řadě si vysuneme přední stěnu kazety, neboli také šíbr, asi na 2/3. Je lepší nechat stěnu založenou v kazetě, abychom ji poté nemuseli ve tmě hledat. Hodí se z kazety si vyfoukat předem případný prach či nečistoty. Dále už po tmě kazetu otočíme vysunutou stěnou k nám a odklopíme spodní světelnou past. V tuto chvíli si připravíme krabičku s filmy a jeden vytáhneme. Na pravém ukazováčku bychom měli cítit zářez v listu. Pokud tomu tak je, pak emulze směřuje směrem k nám a v této orientaci by měl být list filmu založen. Snažte se filmu dotýkat co nejméně, neb je velice snadné zanechat otisky či nečistoty na citlivé vrstvě. Film zlehka zasuneme do drážek kazety. Mělo by to jít snadno a bez většího odporu. Jakmile je zcela zasunut, můžeme si ověřit, že je bezpečně v obou drážkách, a to při zdvižením přístupných rohů filmu. Film by se také neměl mít možnost nějak kývat či posunovat do stran. Následně zaklopíme spodní světelnou past a za jejího držení v zaklopené pozici jemně zasuneme přední stěnu. Hotovo, jeden film založen. Bílý pruh na čelní stěně šíbru, přední stěně, a černý na zadní stěně slouží k snadné identifikaci exponovaného filmu. Bílá znamená film ještě neexponovaný a po expozici stačí tedy stěnu založit opačně a tím indikovat černý neboli již exponovaný film uvnitř kazety. Každá strana kazety má tak svůj indikátor expozice. Hodí se též využívat i bezpečnostní zarážky na vrchu kazety, aby při transportu nebo manipulaci nemohlo dojít k nechtěnému otevření kazety. Horseman kazeta na svitkový film. Kazeta na svitkový film je běžně dostupná ve formátech 6x7 a 6x9 cm a systém zakládání je celkem standardní. Prvním krokem je odemčení bezpečnostního zámku na straně výsuvné stěny neboli šíbru.
po odemčení je možné kazetu otevřít a vyjmout její vnitřní část. Jak vidíte, tak spodní dvojici držících trnů cívek je možné zamáčknout a tím tak vyjmout či vložit filmovou cívku. Prázdnou cívku tímto způsobem přeložíme do pravé pozice, tedy navíjecí polohy. Natažením převíjecí páky si můžeme ověřit, že cívka je na místě založená správně. Následně do levého slotu upneme mezi trny cívku s novým filmem. Ideálně je zakládat film v tlumených světelných podmínkách a nikoliv na přímém světle, kdyby mohlo dojít k nechtěné expozici. Jak vidíte, tak film zakládáme černou stranou papírového nosiče směrem ven z kazety. Tím by i jakýkoliv text či znaky na papírovém pásu měly směřovat dovnitř. Cívku tedy založíme a převineme papírový pás kolem celé kazety. Připomínám, že na pásu nesmí být zvnějšku viditelný žádný text či barevné značení. Po chvíli odvíjení pásu si můžete všimnout oboustranné šipky. Tato šipka je indikátor správného založení filmu a za chvíli ji uvidíme znovu v kulatém okénku uvnitř kazety. Pokračujeme tedy dále založením konce papírového pásu do prázdné navíjecí cívky, což může i chvíli trvat. Jakmile je pás ve slotu cívky, je nutné ho za stálého držení začít pomalu a jemně navíjet. Navíjet film budeme tak dlouho, dokud si v malém okénku uvnitř kazety nevšimneme oné šipky, co jsme viděli na cívce filmu před chvílí. Pokud se zdá, že vidět není, tak je možné, že jsme ji už přetočili, což je špatné, nebo film máme založený znakem a texty směrem ven, což je také špatné. V takovém případě bude nejjednodušší film opět vyjmout a začít zakládat znovu, anebo se šipka k okénku ještě nedostala. Jakmile ale šipku v okénku uvidíme, je čas ponechat navíjení a zavřít kazetu do vnějšího krytu. Kazetu zavírejte jemně a zkontrolujte, že všude přiléhá. Na závěr zamkněte zámek a přetočte film na první snímek.